Tak, a máme 13.52, tak jedno video se uploaduje pomalu. Bude to hodně pomalu, protože to točím v HDčku. A teď už se můžeme teda vrhnout na další boxík. A teď loupneme Rookie Anthology 2011-2012. To už by mělo být mnohem zajímavější než ty první hajsky. Tak, Mort si přeje hodně štěstí. Máme teda jeden bonus pack, a jak by tam mělo být teda 10 balíčků po 5 kartách. Tak tady ten bonus pack. 1, 2, 3, 4, 5. Ten bonus necháme nakonec. Kessler, Peca, Carter a máme tu pěkný první a pěkný hitík. Je to Starting Six a je to 6 českých hráčů. Kaberle, Michálek, Jágr, Erat, David Krejčí a Michal Neuwirth. Takže o tuhle tu kartu budeme losovat. Tak je tam Philadelphia, Nashville, Ottawa, Boston, Montreal a Capitals. Tak hodím, já ty hitíky teda budu dávat tady stranou. A tam ještě jsou teda base, Cat a Sharp. No. První karta a zrovna karta pěkná. Takže nás tam překvapí, že jsme něco lepšího. Matt Richards, Marian Hossa, tady máme rukíčko, Ryan Russell, nějaká průferze, obyčejná tady, jo. Russell, proko to je Columbus. Kartonek, Carlson, Anderson. Kopitár, Crawford, Wheeler, Hartnell a další teda rukíčko Roman Jossi Nashville. A kartonek. Takže v prvním balíčku nebyla ta nejlepší karta. Tak vypadá. Milan Michálek, Eriksson, Shandown, Patrick Kane, to je inzertík, Calder Contenders, imitace 999,
A je to pro Otavu, takže pro mě. Mark Borovětský. Spíš kartonek. Kyprusov, Kovalčuk, Tomáš Vokoun, taková karta, hned za ním Jaromír Jágr, Philadelphia, ta je taky moje, mě těší. Jonas Hiller, a máme tu Vitík, rukíčko, autoruký, Certified, Louis LeBlanc a limitace 9 299. Krásná karta, pěkný rukička. Tak na druhou půlku. Flery, Perry, Backstorm, St. Louis, tohle to je inzertí, která pro Otavu, tak zase pro mě. Mike Hoffman, tohle to je nějaká, a to je rukíčko. Takže pro Winnipeg Ondra Pavelec, Sterberg, Malkin, Getlav, Getlav, tady zase rukíčko, Jan Suave, kartonek. Lupul, Stál, Seguin, Smith, Ovce, Ovečkin. A tady pěkná karta pro Toronto, rukíčko, Trezores, Joe Calborne, Calborne, limitace 499. Aby to víc, myslím, peč. Ale vypadá to jako peč. To je jersey peč. Pěkná karta pro Toronto. Versteč, Niemi, Miller, pěkný dres Buffalo, Čic, Setu, rukíčko, TJ Brennan, pro Buffalo. Tu poslední balíček.
Jimmy Howard, Taylor Hall, Pavel Datsyuk, Tomáš Fleischmann, Cam Ward a další starting six. Teď ta karta je teda pro Columbus. Tam Rick Nash, Ball, Moore, York, Atkinson, Brassard. Takže ten Columbus zase není tak špatný. Pěkná karta. Tak, to je z tohohle boxíku teda všechno. A na stranu ty base, ještě si to projedeme znovu. Jo, sorry, ještě tady mám ten bonus pack. Rookie Ontology, jedna karta v balíčku. Ani vůbec netuším, co tam má být. Game Packs pro Buffalo, Ryan Miller. Hard Signet podpis. Pěkná karta. Je to kus puku teda. Jste vidět. Limitovaná, krásná limitace. 12-20. Tak to je pěkný hit pro Buffalo. Ryan Miller, Game Packs. To limited. Tak Buffalo, gratuluju. To projedeme ty ještě jednou. Tady je ta asi nejlepší karta z toho boxu. Game Packs, Ryan Miller, limitace 20. Starting six pro Columbus. Rukíčko. Brennan. Rukíčko, limitace 499. Colborn. Rukíčko Sauve. Další rukíčko Hoffman. Tady ruky jersey auto. LeBlanc. Interteam Calder Contenders. Morawiecki. Další rukíčko Josi. Pro Predátory. Russell, rukíčko pro Columbus. A tady ta karta teda se bude losovat. Krásná česká šestka. To pak teda na konci v posledním videu rozlosujeme. Tak já to dal se uploadnout a vrhneme se na ten poslední a pro mě asi nejzajímavější boxík.